Moje dcera bude chodit na gymnázium. Moji vnuci se mnou budou chodit do divadla a do kina. Moje malá vnučka bude třeba tancovat. Všichni máme nějaké sny a nějaké přání. A když jste těhotná, tak je přání jednoznačné, hlavně, aby bylo zdravé. No ale co, když není? Co, když se vám všechno zhroutí a vaše dítě zdravé není? Je to vaše první dítě a vy nevíte, co bude dál. Nevíte, jak má vypadat to zdravé a nemáte žádné srovnání. Začnete se cítit hrozně špatně. Jedno, jak jsem vypadala, když se pak koukám na ty fotky, tak jsem možná ani nevypadala špatně, ale cítila jsem se strašně špatně. Moje dcera nikdy chodit do školy nebude, teda do té normální, já nikdy nebudu mít vnuky. Je to šok. Nikdo za to nemůže, nikdo to nezavinil, ale vy se cítíte špatně. Je to vadný výrobek. Je to jako stroj, který vyrábí třeba víčka na zubní pasty. Ten stroj je v pořádku, je moderní a skvělý, ale jednou za čas se to víčko nepovede. Tak to je jako se mnou. Já jsem ten stroj, myslím, že jsem úplně v pořádku, aspoň většinu času, ale moje víčko se nepovedlo. Cítila jsem se špatně a nechtěla jsem to přijmout. Neříkala jsem postižená, říkala jsem nemocná a doufala jsem, že z toho vyroste, že ostatní dohoní. Možná jsem někde ve skrytu věděla, že to tak nebude, ale doufala jsem. A pak přišel ten moment, to momentum, proč jsme tady dneska všichni, kdy jsem se začala cítit líp. Dostala jsem totiž práci v Thajsku. Odjela jsem do Thajska na malý ostrov Kotao a seděla jsem tam společně s těmi barmánci a Tajci. A za celou dobu, co jsem tam byla, Elišce byl rok, od roka do dvou, a za celou dobu, co jsem tam byla, se mě nikdo nezeptal, kdy už bude chodit. Kdy už bude mluvit? Sakra, to já přece nevím. Nikdy, možná nikdy. Ale proč se mě na to pořád v Čechách někdo ptal? Proč chtěli vědět, co bude? Já to přece taky nevím. Ale nám se mě na to za celou dobu nikdo nezeptal. Seděli jsme třeba na pláži a Tajci a barmánci tam seděli se mnou, koukali jsme na vlny a já najednou říkám, jsem zvědavá, jak bude zítra. Oni se na mě dívali, jako kdybych řekla nějaký perverzní vtip o Budhovi nebo co. Tak jsem tak jako říkala, co jsem řekla. A oni říkali, to je jedno, ne? Jak je dneska? Vidíme dneska. A jak bude zítra? Uvidíme zítra. Tak to jsem zase zírala já. A trvalo mi poměrně dlouhou dobu, než mi vůbec došlo, co tím chtějí říct. Co to znamená, že já nemůžu plánovat, co bude za 20 let. Nemůžu se koukat tak dopředu. Musím prostě žít s dcerou teď. Je jasné, že takovéhle dítě jsem nechtěla. Neplánovala jsem si to. Na to mám takovou veselou příhodu, kdy asi před 3 nebo 4 lety se jednoho z náměstka ministra ptali, který chtěl vzít, nebo jeho rozhodnutí bylo, že veme těmhletím rodičům dětí s postižením nějaké docela velké přídavky, tak se ho ptali, co si mají počít. A on na to odpověděl, to si měli rozmyslet, než si takové dítě pořizovali. No to je fakt. To rozhodně byl můj plán, vždycky mi hrozně inspirovalo, že budu moc parkovat na ZTP, těsně u supermarketu, taky jsem chtěla mít MHD zadarmo, to byla prostě pecka. Ale jako lék, samozřejmě ta dcera mě poposunula někam dál, začala jsem mít větší touhu pomáhat a tak nějak sdílet to s těmi ostatními. Ale na běžné starosti vám to nemůžu doporučit. Tak třeba přes zimu já jsem přibrala asi 10 kilo. A to, že se starám skvěle o moji dceru, mi vůbec nepomáhá. Každý den ráno jsem na straně u zrcadla. Nebo když někde parkuju a jede mi tam nějaký blbeček v bílém bavoráku, tak nadávám jako špaček. A zase je mi úplně jedno v tu chvíli, že se dobře starám o dceru s postižením. Prostě na běžné starosti vám to nemůžu doporučit. To parkovací místo budete mít, ale to je všechno. Ten pohled se mi změnil z mnoha důvodů.
Jedním z nich, co mi teda opravdu pomáhalo, byla poradkyně rané péče, která přicházela k nám domů asi po dobu 7 let a radila mi, jak se s takovou věcí srovnat. Nejdřív pomáhala mně a pak dceři, jak s ní trénovat a tak podobně, ale nebylo to tak jednoduché, jak se to teď zdá. Já jsem byla taková paní s drahou kabelkou a na podpatcích a teď ke mně vplula taková věc v batikovaném, s batohem. Jsem říkala, co tahle paní mi tak může říct, co mi může dát novýho. Samozřejmě, že mi toho dala spousta. Já jsem si uvědomila, že já jsem trochu mimo a v některých věcech. A shodla se i dokonce s jedním tibetským duchovním, se kterým jsem měla možnost se u kamarádky Jeny na zahradě seznámit, s pravým Rinpoche, který, upozorňuji, že nejsem věřící, já jsem se na to chtěla dát, jo, když jsem měla tu dceru a všichni říkali, víra ti pomůže. Chtěla jsem se jako na to dát, ale ono to takhle nefunguje. A vůbec nechápu ty strážné věže a tyhle ty věci, co vám nabízejí. Prostě když, i když se na to chcete dát, tak na to se nemůžete dát. To buď prostě je, anebo to není. Takže on si posadil moji dceru proti sobě, ona nemá žádný oční kontakt, přesto jí koukal asi 20 minut do očí, sobě, nějak spolu hovořili, drželi se za ruce, pak za mnou přišel a říká mi, samozřejmě s překladem, ku podivu neumím ani nepálsky, ani v žádném takovém jazyce, a říká mi, mám ti říct, co si myslím? A říkám, ano, chci slyšet ten úkol. A tak na mě jako koukal, ale říkal, ale když ti ho řeknu, tak ho potom musíš udělat, protože jinak se ta energie obrátí proti tobě. No tak jsem říkal, tak jo, já jsem ten diářovej typ, já chci ten úkol, tak jsem říkal, tak teď přijde ten úkol. A on se tak na mě podíval a říká, váš úkol je, že nemáte žádný úkol. Tak to jsem vůbec nepochopila. Samozřejmě mi trvalo nějakou dobu, než jsem to jako vstřebala. Že se mám o dceru starat, mám jí mít ráda, ale nemám po ní chtít víc, než kolik je schopná mi dát. Mám jí prostě mít ráda takovou, jaká je. Což ovšem neznamená, že bych s ní neměla cvičit a dělat ty další věci, že jako nebudu dělat žádný úkol, ale nebudu od toho očekávat víc, než je to možné. Já samozřejmě si další úkoly dělám sama. Kupříkladu jsme si pořídili k tomu všemu asistenčního psa. Jestli je tady někdo, kdo zná psy, nějaký pejskař, je to border collie, který sám o sobě se říká o borderkách, že jsou na úrovni 4letého dítěte. U nás má nad dítětem navrch. Hodně, ale na druhou stranu, někdy i nade mnou, na druhou stranu to je hodně chytrý pes a navíc je vycvičený. On si umí otvírat dveře, on si umí otvírat šuplíky, on umí podávat věci, takže samozřejmě dělá s dcerou kanisterapii, výborným společníkem, to o tom žádná, nicméně dělá i takové věci, že když jsem dceři koupila adventní kalendář, tak si vzal valašku, použil nástroj, což údajně umí jenom lidi, srazil si adventní kalendář, vyžral 1 až 20 a zbytek si schoval pod pelíšek. Takže sám je jedním z zvládnout toho psa, no já jsem ráda, že mě aspoň někdo doma poslouchá, protože Eliška, jak vnímá těmi emocemi, tak samozřejmě pro ní nějaký moje ječení je legrace. Ona se tomu jenom směje a vůbec jí to nezajímá, takže buzoru aspoň toho psa. Je jasné, že takové dítě, jako je moje Eliška, vnímá věci spíš přes emoce. Ona, abych řekla tu diagnózu, má agenezi corpus callosum a protože předpokládám, že nejsem na srezu mediku, tak to vysvětlím. Pravá a levá hemisféra, mezi tím nějaká taková hmota a že spolu komunikuje pravá a levá strana. Ona ten komunikátor nemá. Mně hrozně pomohla jedna přednáška, TEDová, nevím, jestli jste to viděli, Jill Taylor, senzační neurovědkyně, která vlastně sama se zabývala celý život mozkem a pak se jí stala věc, že měla sama mozkovou mrtvici a mohla to zkoumat zevnitř. A ona tam říká, že když jí přestala fungovat ta levá strana, tak se jí ulevilo.
vnímala skvěle emoce a jídlo a pocity a bylo jí skvěle. Bylo jí jedno, jaký má plat a nájem a všechno. A vzhledem k tomu, že moje dcera je tak šťastná a spokojená, furt se směje a emocionální, tak si říkám, ta určitě jede na tu pravou stranu. To je jasná věc a to mě trochu uklidňuje. Mi vůbec to dítě vnímá hodně, to svoje postižení přes oči dospělých. Já ještě, když byla Éla malá, tak jsem jela metrem a nějaká paní na ní hrozně koukala, hrozně dlouze. Tak jsem si říkala, blba, blba, co na ní čumí. V životě neviděla postižený dítě, takový mám nejradši. A ona pak vstala, podívala se na nás, vzala mě i dceru za ruce a říká, to je dítě se strašně krásnýma očima, to je anděl. A vy máte obě štěstí, že jste se potkali. A já jsem si najednou uvědomila, že přenáším na ní svoje pocity, že já jsem si říkala, co ona si říká, a přitom to vůbec nemůžu vědět. Takže tam jsem si uvědomila, že Eliška bude taková, jaká budu já. A ona potřebuje spokojenou matku, což já jsem, ale neznamená to, že jsem se obětovala, že jsem super matka. Mám samozřejmě svoji práci a protože potřebuju úkol, tak jsem si dala svůj úkol, jsem fundraiserem rané péče EDA a scháním ty peníze a prostředky, to je můj úkol, tam je to jasné, seženu, mám odškrtnuto, to je paráda, to já přesně potřebuju, protože od Elišky já nikdy odškrtnuto mít nebudu. No a ten rozdíl mezi ženským a mužským mozkem, který si říkali na mnoha TEDových konferencích, je, že ten mužský potřebuje úkol vyřešit. Tak to mají asi těžší s takovým dítětem, to jo. Já jsem se z toho potřebovala vypovídat. A to se mi díky tomu, že mě tady poslouchá 400 lidí, minimálně na půl roku povedlo.